Přinášíme vám aktuální zpravodajství ze Sparty a dnes vám přinášíme zprávu, o které se hodně mluví nejen v Praze, ale i v celé Evropě. Je to pro vás fanoušky velmi smutná zpráva. Ladislav Krejčí, vycházející hvězda Sparty, zaujal několik španělských fotbalových klubů. Které týmy to jsou? Tato zpráva může, ale nemusí být spekulací. A pokud jste Sparťan, stiskněte tlačítko. To se mi líbí. Ladislav Krejčí, 24-letý fotbalista, se pod vedením Briana Priskeho stal klíčovým hráčem. Jeho výjimečné výkony nezůstaly bez povšimnutí. Zájem o něj projevil ne jeden, ale hned tři španělské týmy. Krejčí přišel do Sparty v létě 2019 ze zbrojovky Brno, což se ukázalo jako rozumná dlouhodobá investice. Jeho vliv byl okamžitý a zajistil mu místo v základní sestavě i přes změny v trenérském štábu. Pod vedením dánského stratéga Briana Priskeho se Krejčí ze středního záložníka stal defenzivním záložníkem. Tento přechod se mu vyplatil, protože v předchozí sezóně sehrál klíčovou roli při dlouho očekávaném vítězství Sparty Praha. V minulé sezóně Krejčí nastupil jen v 19 ligových zápasech, ale překvapivě vstřelil 13 branek, což z něj činí jednoho z nejkreativnějších hráčů týmu. Jeho pozoruhodné výkony přitahují pozornost. Zatímco Sparta Praha bojuje v evropské lize, její hráči jsou nyní v hledáčku nejlepších evropských lig. Zářným příkladem je Ladislav Krejčí, o kterého se podle zpráv zajímají hned tři španělské kluby – Betis, Sevilla a Girona. Otázkou však zůstává, nakolik si Letná cení jednoho ze svých největších talentů. Přestože Transfermarkt odhaduje jeho tržní hodnotu na zhruba 5 milionů eur, vedení Sparty Praha bude pravděpodobně požadovat podstatně vyšší částku. Vzhledem k tomu, že Ladislav Krejčí na hřišti nepřestává působit dobrým dojmem, fotbalový svět ho s napětím sleduje. Podaří se mu přestoupit do Španělska, nebo si Sparta svůj ceněný klenot ponechá? Zůstaňte s námi a sledujte další aktuální informace o tomto vzrušujícím vývoji. Dejte nám v komentářích vědět, co si myslíte, měl by odejít, nebo na to ještě nenastal čas. Děkujeme, že nás sledujete a nezapomeňte se přihlásit k odběru dalších novinek. Sparta je život.